Kiana je zabiják s nárazovým útočným poškozením, která pomocí prostředí zlikviduje každého, kdo by ohrožoval její národ. Císař na živlu soustředí moc ve své čepeli a seká kráji a proráží si cestu až do zadní linie. Amen, kámen. Tohle je představení šampionky Kiany. Kiana se vrhne vpřed na krátkou vzdálenost a natáhne si do zbraní jeden ze tří živlů. Vodu, kámen či trávu. S připraveným živlem budují útoky silnější a poblíž zdroje daného živlu se jí zvýší rychlost pohybu. Kdyby byl talent živel, mohla bych ho po nich trochu hodit. V základním stavu působí seky Kiany na kvéčka plošné poškození. Když je posílí vodou, kamenem či trávou, její další kvéčko způsobí výbušný živelný útok. Voda zmrazí nepřátele, čímž je znehybní. Kámen bonusovým poškozením rozdrtí nepřátele s nízkým zdravím a tráva vytvoří oblast neviditelnosti, která potrvá, dokud Kiana neodejde. Neuvidí mě přicházet. Taková škoda. Kianino kvéčko se resetuje, když načerpá nový živel. Pokud použije posílené kvéčko, svůj aktuální živel vyčerpá a musí si vzít jiný. Císařovna způsobí bonusové poškození, když poprvé zasáhne jednotku. Když si připraví nový živel, vynuluje přebíjecí dobu proti všem cílům. Osvěžující. Kiana svůj cíl poseká, vrhne se k němu na fixní vzdálenost a způsobí mu poškození. A to je všechno, to je celá schopnost. Kiana vypustí tlakovou vlnu, která odhodí nepřátele vzad, a to bez poškození. Ale to není všechno. Pokud tlaková vlna narazí na zeď, křoví či řeku, zasažený živel po proklevě vybouchne a omráčí a poškodí okolní jednotky. Tlakové vlny, které zasáhnou zeď, se rozeběhnou kolem jejího obvodu. Kiana může díky vysoké pohyblivosti a nárazovému poškození připravit bojiště pro spoluhráče anebo oddělit a smáznout slabší protivníky. Každý boj je nepopsaný list. Improvizuj a střídej živly a nepřátelé se ti budou plazit u nohou. Budeš zkrátka ve svém živlu. Vždycky o mě říkali, že jsem chladná. Takhle tomu nasadíš korunu. Ovládni živly, vezmi si, co ti patří a smeť všechny jako lavina. Rozděl a plavuň. Tak na co čekáš, až zaprší?